tomto týdnu navštívila třineckou radnici generální konzulka Polské republiky Anna Olszewska. Jednalo se o nadcházejících projektech, které město chystá ve spolupráci s polskou stranou a městem Bielsko-Biała. Setkání s generální konzulkou Annou Olszewskou, starostkou města Třince a pastorem Kokotkem, který je předsedou výboru národnostních menšin, mělo za cíl prohloubení vzájemných českopolských vztahů. Paní konzulka městu pomáhá kontaktovat polskou stranu. Je tím člověkem, který nám pomáhá i oslovovat na polské straně, zejména v Bielsku-Białej, potom určité osobnosti a vlastně pomáhá nám některé tyto aktivity domlouvat a zpropagovat. Od května 2012, kdy byla znovu obnovena smlouva mezi Třincem a Bielskou-Białą, probíhala spolupráce především v kulturní oblasti mezi školami a sportovními oddíly. Wykonane zadania w zakresie współpracy szkół sportowej, kulturalnej i te, które są w planie, obejmując także wymianę doświadczeń w ramach, prawda, prowadzenia spraw miasta, kierowania. Absolutnie wskazują na to, że ta współpraca jest potrzebna, jest bogata i že má šance na duży, další rozvoj. V současné době se chce město soustředit na další sektory spolupráce. Nyní chceme rozšířit naši spolupráci o oblast integrovaného záchranného systému, to znamená konkrétně už 8. června, kdy se bude konat tradiční den s integrovaným záchranným systémem. Chceme i aktivní spoluúčast polské strany. No a pak jsou to další oblasti, to znamená oblast zdravotnictví, kdy paní konzul, paní Olszewska bere záštitu nad jednou mezinárodní konferenci a kdy tady bude i představa, aby se jí zúčastnili lékaři z polské strany. Další oblastí kooperace by měla být média. Naše regionální televize IFK navazuje spolupráci se zpravodajským portálem Beskyd News z Bielsko-Białej. Partnerství by probíhalo na základě výměny reportáží a prezentace společných českopolských projektů.